vás líbí mlhy a bídy lotery. A dnes jsme si pro vás připravili trik Tartan Freeze a můžeme se do toho pustit. Jdeme na to! Takže jako první bod tady toho triku uděláme, že si klekneme na kolena, roztáhneme nohy. Jako druhý bod určíme si ruku, jestli pravou nebo levou, která je pro vás silnější. Třetí bod je, že vlastně ta ruka jde takhle pod tělo a prsty směřují k tělu. Jo, prsty nesmí to být obráceně, to je špatně, musí prsty směřovat k tělu. Jo? Jako čtvrtý bod je, že vlastně tady je pánevní kost a je tam vedle toho takový důlek a tam si dáte jakoby loket. Jo? Tam se bude opírat o loket to tělo. Jo? To znamená, a teď se otočíme, abyste to lépe viděli ze strany a roztáhneme nohy, ruku dáme pod tělo a pánev položíme tím směrem, tím důlkem k tomu, na ten loket. Tak, zvedneme nohy, jo. Pomalu zvedáme nohy, musí být nohy pokrčený v koleni a snažíme se držet balanc. Ani hlava, ani nohy se nesmí dotýkat země. Jsme rádi, že jste zkoukli toto video, doufám, že budete pozvat nás trénovat a těšíme se na vás v dalším díle. Peace! Peace!